Nazdar, psychopati a nepsychopati. Vítám vás opět na kanále Angie Bejerová. Jelikož víte, že na mém to není možno. Nicméně tento videosák bude opět rozlučkový s hercem, ne s herci, Komorníko z Říbeček, Anička. To je středa, 7:10 a jedeme s Říbečkem na kontrolu. Takže zřejmě uvidíme pod to herce úplně naposled. Možná tady třeba ještě na kanál ženy něco natočím do budoucna, jak se má Říbeček, nebo vlastně můžu to vždycky říct, že i na můj kanál. Takže uvidíme, jestli budou už připraveni, protože jsem mu volal včera večer. Ale komorník mě asi nechal otevřít, no. Očekávám, že mi pomůže, nebo jsem říkal, že půjdu nahoru a potom, jak přijedeme, takže už Říbečka si vezme a pomůže mu nahoru Morníkos. No, protože jsem ponoční a budu rád, že budu rád, pokud recám se dneska domů. Vodím kolik a jestli přijde doktorka včas, ne, jako měl s tím menším asi chvíli, co se těch lidmi spočím. Jo, opět mi píše. Můžu teda říct, že mě píšete fakt hodně zpráv na Messenger za podporu, nebo na podporu celkově vlastně podporu. Ale je to čím dál, ale to nezávisí úplně na mě, že jo. Až se rozloučíme s Bronem. Tak. A zřejmě tady zajme Haničku. Máme. Ahoj. Zdravíme komorníka trapezem. Čau Říbečku. Haničku, a já jsem říkal, že zřejmě to bude možná už poslední videosák. Poslední videosák, protože asi víte, že... No, a já jsem povedal, že dneska jsem díval. Aleši. To už máš 3 strajky, tak ti smažil kanál. Já jsem dneska díval na kanál, jak si na Anži kanálu byl. No. Ale ty vole, oni tady nesmí zmazat, ty lidi jsou hajzli, to jsou no. Kurvy skurvené, co tam vypisují pičoviny. Ale to jestli to ještě nevíš, já a ten pisí, ten kokot, dostane ode mě na piču. Vysel se na něj, vole. Ať si hraje, co si hraje, jednou si... Ze mnou si zahraješ. Jednou si dohraje. Poslouchej, ale dobře. Já jsem včera ještě dělal s tím, protože jsem byl trošku rozčílený kvůli ženě, že... Něco říká na ženu, ale on teď i poslal ženě do práce dopis.
On, ten chuj? No, tak ten jako... Ten na piču, zřejmě to... Ty kokot. Podepsal se tam Pavel jiným příjmením, ale... Kdo to asi ty nevíš, kdo já jsem, ty chuj, upojevaný. Já, ten dopis klidně pak na závěr ještě můžu přečíst v tomto dosáku, to je jedno. Tak pojďme. Jdeme, jo, tak jo. Jo. Dobrý. Je dobrý. Jo. Jo, dobrý. Hele, a já pak mám jít tak když si pak pomůžeš jenom nahoru a... Tak, má to? Stačí má tak? Má doklady? Jo, pohodně. Doklady. Jo, ale stačí tak, no pohodně. Jo. Ty jinak prášky bere, jo, všechno pohodě. Počkej, to se musíme podívat, ale co? Prášky bere? Ladinku, počkej, chvilku. Jo, hned se půjdeme. A nebo Zíbečku, už můžeš pomaličku to? Teď on si takhle chodí sám. Jo, ty si to píšeš? Výborný. Počkej, dívej se. Brone, přestaň. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5 prášku a tady máme 1. A když... Ty si to vedeš? 1x no. A pak si to odškrtnu a zase si dám tyhle čarečky. Víš, co myslím? Jasný. Že teď vím, že toho ještě nebral. To já bych to dal do nějaké krabičky a tam bych to prostě... Ne, tak to mám. Jo. A zase vidíš, tu jak ne, bral. Ne, mám jasný přehled. A tak to vyškrtnu. Tak já jenom tě přeruším. Prášky teda nebude potřeba zatím má. Když tam stačí pak se vždycky otočit. Tam už bez dříbička, ona říkala, tam stačí vždycky třeba bez dříbička, zaťukat a prohrášky. No dobře, to mám, že? To mám na zachvy. Takhle jsem, pojď. Díky, výborný jste, výborný, pochvala, obrovská. Tak půjdu šutek. Budu šutek. My jsme už byli. Budu šutek. Ale tak čau, Haně, uvidíme, jestli se ještě uvidíme, ale jestli ještě bude vyvědět dosáku nebo... Ale samozřejmě vždycky za váma budu jezdit s dříbečkem a tak dále. Počkejte. LA? Ne, my jsme... No. Las Vegas. Počkej, Los Angeles to bylo LA. Předevčírem jsme byli venku. Menší borec. No. A byli jsme v parku. Jo. Normálně. A včera jsme byli, ale pršelo. Tak Ladinek se vrátil sám. A já jsem šel do krámu. S Bronem. Ty prej chodíš na mít. Normálně chodí. Ty chodíš na procházky. No. Ty bože. Budeme chodit každý den. Jo, tak to je bomba, to je bomba. Hanička nám říká, pane. Jak on jde? Krásně. Hanička zlobí. Zlobí. Nechce, doktorovi. No, nechce doktorovi a furt je taká ospala. No, tak musíš s vámi chodit na procházky. Však Ladinek ví, on říká. Ať chodí s vámi, ale chodí jak jde? To je bomba. To je bomba. To je nevěřitelný. A to, co je ten kašel, to dejchání, ty prášky, pomáhá to? Kašel ještě zůstal. No to bude asi to, ona říkala, že s ním ta voda na plicích, no, že to z toho asi jakoby, no. Ale se to zlepšuje. Jo. On to ví sám, že se to zlepšuje. No a teď vidím, že nemá jako... Ale víš, co mě se ne? Ale si. No. Víš, co mě se ne, kurva? Ne. Že jestli ti zruší ten YouTube kanál, tak to mě... Ale já můžu se natočit vždycky. Angie jako občas. Ať lidi mají co chtějí, ať se dívají, vole, třeba na toho PCO, ať se dívají, vole, na jiný YouTubery. Když je to baví. Když prostě život nebaví. Ale to mě je, ale to mě je, ale to jasně, já jsem se snažil jí bavit, natáčet život, bavit, ale... Promiň, že ti skáču. Můžeš, normálně skáče, já taky skáču. Ale... A je Ladinek ti poví. Morec, ty to nemožný. Už běžíš, ty vole. Láďo, to nemožný. Zíbečku, ty... No. Ty běžíš. No. Jak jdeš krásně. To je zatím nejlepší výkon, co jsem kdy viděl tohleto. On se chceš tady nezastavit. Lidi, takže tohle to je... Je to zepření, fakt... To je mega. Já třeba přinesu o Zíbečku, jo, to běží. Třeba tu a tam. Ty běžíš! Takhle mi bych nedovolí, ale nevydržím štát. Jo. Ty jsi, on se úplně rozsvítil. Ty jsi úplně svítíš dneska. Doufám, že to dneska dopadne ne jako minule s tou doktorkou. Ty vole, to je porec. Komorníku je to neuvěřitelné zlepšení. A s tím, že jste mě posílali k tomu doktorce,
Ještě jednou si tě omlouvám, fakt to byla pravda, vole. Já jsem, víš co, já jsem, vole, furt někde lítám, prostě jsem debil a to už je prostě, nedá se svítit. Jsem prostě oficiální debil. Co mám dělat, vole, no, tak když... Tak, sedni si. My jsme se zapomněli o Oli. Jo, to nevadí, já se nechávám. My se zdrýváme tým trojkem. To je ta ležérní elegance. A, Rokinu, čau. Hele, já ti pak elektřinku, až přijedeme, jenomže si vás půjdeš nahoru, bych nemusel a to. Jo. Dobre, tak jo. Ale já jsem od půlnoci vzhůru, já nemůžu v noci spát. Já jsem dělal v tom pivovaru samé noci, tak já jsem půl tak pretočený. Já jdu za tím. Dobre. Ještě se uvidíme. Dobre. A díky, díky. Dík, čau. Je bingos. Ale uvidíme, když to půjde, tak třeba, já nevím, do hoďky, když to půjde, uvidíme. Tak to je to. Dobrý, jo? Čau. Zíbečko, ty jsi dneska úplně takovej, no. Já nevím, našláplaj fyzicky, jak ti to prostě jde, no, tak... jenom se připoutej, víš, tam jo, je ten... jo, pro... Že si, já ti to dám malinko dozadu, počkej, nelekni se tak, no. Bys měl být pohodlný na nohy. Aha. Ty po těch schodech normálně běžíš, no. Tak to pomáhá, ty prášky. Jo. Vidíš to? Ještě. No. No, kurva. Že jsme tam jeli, viď? No. Ale mě to teď prostě už, on si to komorník, on si to pohlídá a... Kdybys to bráva vlastně, jsi to vyzved a tak dále, tak dneska jsi mohl být ještě na tom třeba líp. Jo. Ještě prostě, vidíš, jak i ten dech. Jde to lepší, no. Takže pojďme na kontrolu. No. Paní doktorka si tě zase, jak to bylo předtím? Jo. Tlak se podívá, tlak, poslechne si tě, no. Podívá se jak ty nohy a to a... Jo. Pokud tam bude, tak to nebude na dlouho. No, já jsem si tam napsal na půl osmou. Na půl osmou, já vím, no. Máme za sedm minut. No, tak to je kousek tady. Krásný, ty jo. Tak to jo. No a co takhle novýho? Co novýho? Něco? No nic, dohromady. Nic? Akorát mě štve, že se pořád hádají, no. Furt, jo? No, pořád. Každou chvíli. Já, jak jsem říkal, já si myslím, že to je taková jakoby ponorka. No. Že jsou jako doma a to, no, je můj názor, no. No, je to naprd takhle. Já bejt doma s ženou, tak taky nevydržím s ženou doma bejt non-stop. Taky. Já musím někde jít do prdele někam. Ne, já jsem takový, furt někde musím jako lítat. Jo, tak to jo. Já nevydržím sedět, no. Jo, teď on pořád chce Aničku dostat do torce. No, ale proč nejde? Zas ona nás nechce, ona je trvolavá. No. To je těžký. Je, no. Naložit jí do auta jedině, ale já nevím, co, no, s Aničkou, no. Proč, jako když... Jo. Ale násilím, vidíš, ona tam nechce. Já už taky nevím. No, tak. Jinak to ti řeknu takhle na okraj. Palouček je zrušený. Už je zrušený úplně. Jo, tam se bude stavět. Aha. Ale teď nevím, co, jestli nějaká ubytovna nebo něco tam bude teď stavět. No. Je to celý oplocený. Aha. A nikdo tam už není, to je úplně... No, no jo, takže... No. Ty... Voklastové jsou pryč. No, oni, jak jsou pryč, anebo aha, někde jsou pryč, v parku, no, někde, nebo nevím. No, to tam budou někde zašitý. Zašitý. No. No, oni říkají, že tam mají stavět nějaké bytovky, tak já nevím. No jo, ty to víš, jo? Už to je, už tam je, je to oplocený, víš, celý a... Už, no, je to ono. Tak to jo. Ty jo, tak si to víš. Je. Takže komorní říkal, že začal schodit takhle na procházky, jo? Chodíš? No, pomalu, víš co. To je bomba, My jsme předevčíne v parku, včera jsme chtěli znova, jenže ono prešelo, víš. Jo. Ty jo, tak to už je úspěch, to je dobrý, takhle se... No, to už. Takhle jednou za den se pěkně projít, no. Na vzduchu posedět. Tak. Paráda, to je výborný. No, podávej doma, to je naprté. Tak. A když ona byla zima, teď už je ten vzduch, duch, no. Jarní. Tak. No, jasný. Přesně správně. Stejme se v klekárně potom. Potřebuješ ještě něco? No, ty kapky, tu si kam. Ještě potřebuješ? No. Zeptáme se doktorky, jestli to potřebuješ.
Nebo, no, no tak jako asi můžeš na ten kraj. No. Jak jsi to měl ty, ten sirup nebo jak? Tu sikám. Tu sikám? Tu sikám se to. Jmenuje? No, no. Aha. Můžeme, no. Teď pojedeme no, kolem. To, je, to už jasný, nemám. Jasně, nemám problém. To jo. Nemám s tím problém. Nic, takže za chvilku tam budeme a uvidíme, kdo tam bude a nebude. Hlavně si teda přijede doktorka. Kolega, bývalej. Převádí děti. Tak, už tam je došel dovnitř, takže to vypadá, ale nevíme, jestli to byla... Jo. Už je už asi někdo otevřel, takže už tam bude 100% sestra. No, tak to je o... Takže půjdeme dovnitř. Jo. A... Tady, tady. A pokud tam budou, tak já zaťukám a řeknu, že jsme objednaný. No. A bude to, doufám, že dneska dřívějc. No. Takže máme hotovo a můžu říct, že to dneska bylo... Doktorka přišla úplně na čas, krásně jsme byli první, no, vzala nás, takže připoutej se a řekneme, jak to s tebou vypadá. No. Zubnul jsi, nebo odtekla voda, jo. 5 kilo lidi, 5 kilo, aha. 5 kilo z tebe odešla voda. Pane, jo. Takže ty prášky bereš, super, no. Tlak šel dolů, jo. Tlak šel dolů, asi snad... Ty jo, máš 140 asi 2 nebo a měl jsi 100 přes 160. Aha. Výborně, tlak dolů, voda dolů. Všechno, ty nohy všechno lepší. Jo. Když jsi tě poslechla, tak ale furt tam něco je slyšet. Jo. A furt ty čepy v krku. Aha. Takže ještě na přeléčení radši ty antibiotika. Jo. Mastičku ještě napsala paní doktorka, budeš se mazat, to řeknu komorníkovi. Jo. A snížej se kapičky nebo tabletky na jo. Odvodnění, protože jsi jakoby už odvodněný, jo? No, já to řeknu všechno komorníkovi. Jo, jo, jo. Já to řeknu komorníkovi. Stavíme se ještě proto v lékárně a... Mám s tebe radost a paní doktorka s tebe má taky radost. Jo, tak je to dobrý. Jak můžu říct, že tam dneska byla jiná paní doktorka? No. Já se asi budu chodit normálně taky. Já si sem chodit. Jo. Fakt jako mega, no. Mega příjemná, sympatická. Krásná. Jo. To jsem si dneska, čau. Normálně po ránu. Minule byla také. Jo. Krásná, milá, sympatická mladá. No, byla obě dvě. Obě dvě, no. Obě dvě, ale já sem budu chodit taky. Já mám doktora, ty vole. A to když přijdeš, víš, takovouhle kočandu, jo. Tak máš hnedka náladu. To jo, to je pravda. Jinak nešlo ti odebrat krev, no. Takže tam ještě bude muset jet. Jo. Aby ti odebrali krev, protože no. Musíš víc pít čaje, ještě o čaje mu napsal. No, no, no. Víc pít tekutin. Jo. Víš? Jo. Dobrá doktorka, viď? No, no. Takový... Příjemná vůbec. Tu košilku, ten výstřih, viděl jsi to? Tak, viděl. Jas. Radši jsem tam moc čuměl, aby to nebylo takový. Já jsem jenom tam čuměl, ty vole. Ona mi něco říkala, já takhle v oči úplně. Co jste to říkala? Jo. No, jo. Já měl hnedka vysoký krevní tlak. Kdyby mě měřili, jo. To nemůže takhle vlastně doktorka vypadat. Já mám hnedka vysoký krevní tlak. No jo, to je právě. To je tu košilku, když to je, vole, poživo tady. Ona měla volný všechno. No právě. A průhledný docela. Průhledný, no. No. A bylo tam zvrchu pěkně. Ty jsi tam taky díval. Taky jsem tam mrknul. Já jsem tam jenom mrknul. To bylo ale, viď? No, no, no. Jo, to vidí žena. No, no, no. Hodná paní doktorka, no, i čepříčka. Já přemýšlím, jestli jsi tam něco nezapomněl. Aha. Že bych se tam šel vrátit. Jo, ne, ne. Já? Jo, ty. Já si dělám srandu, jako. Já jsem tě nepochopil. Ne, paní doktorko, musím, nezapomněl jsem něco u vás? A takhle bych se podíval zase. My jsme dobytkové, víš? No, no, no. A jsme chlapi, ne? Tak, to pak, výborně. Takže, stavíme se v lékárně. No. No a
Ty jo, to je out. To je out. Ježišmarja. Ale máme, ale, můžu říct, že jsme se zdrželi, že ta krev ti nešla, no, odebrat. Aha. Jo, že musíš no, to je pít a pak, no, to až je. Tam pojedeme, jo. Tak budeš třeba i předtím se pěkně napiješ. Jo. Mys, víš? No. Jsi jako teď vysušený, jak ta voda odešla, víš? Jo. No ale krásně jsi splasknul, krásně. Jo. Takhle se hubne, za týden 5 kg si zhubnul. No. To je dieta. No, tak to udělala ta voda. No, jasný, no. Dva. No. Dobrý, takže jste měl z lékárně a... No. Všechno máme, až teda... Počkej, já ti řeknu. Jo. Mastička na promazání. No, promazání. No. Tady to jsou kapičky. Kapičky, jo. 20 kapek před spaním. Ano. Ale já to ještě řeknu komorníkovi. Ano. Jo. Ano. Dále. Antibiotika... Po 12 hodinách tabletu. Aha. Zase to řeknu komorníkovi, takže v pohodě. No, jo. No. A neměli žvejkačky, já jsem ti vzal aspoň... To jsou ty bombóny peppermintový. No, nebo... Tak jsou aspoň bombóny jsem ti tady dobrý, vzal. Dobrý, jo. Stálo to všechno 230... Jo, dobrý. 239. Dobrý, jo. Dávám sem, jo? Jo. Nic jsem nevzal. Ne. Tady to nebo, jasně. Jak ty máš ještě plnou peněženku peněz? Úplně, jak je to možný? Už mám hodně peněz. No vidíš to. Ty jo, úplně fakt jako. A to ještě platím také nákupy občas. No, když tak správný, když tak to je v pořádku. Jo, ale ještě, prosím no, tě. Tohle to dáme. Cigarety bych potřeboval koupit. Jo. No, někde v trafice. Jo. Jestli bys byl tak paskal. Jo. Teď nevím, kde je trafika. Safra. Nebo že by se poslali komorníka, že by se proběh? Jo. Jako, ty bys chtěl kouřit teď? Jo. Co? Nebo komorníkovi, nebo? Ne, mě. Tobě? No. Kdybychom dali, by komorník se třeba proběh. No uvidíme, počkej, jestli tady bude lékárna někde, nebo trafika. Nebo trafika, to je. No jasně, já jsem blbej, ale jestli bude ne po cestě, abych to nemusel teď... Když takhle krátký, jo. Jo, a jaký? Červený nějaký? To je jedno. Červený nebo jakou? No třeba červený, to je fuk. Je to fuk? To je jedno. Jo, krátký. Čili kdyby byla trafika. No tak to je dobrý čas. Já jsem si chtěl lehnout, a jak ty máš náladu? Jo. A jak mám náladu s paní doktorky? Jo. I ze sestřička. Tak já snad půjdu ještě si zacvičit. Než se udělala nálada. Jo. Tady je trafika. Tak, trafika. No. Vidíš to. Psychopat zařídí vše. No. Tak, já jsem teda volal Haničce. Aha. Přijde, nevím, jestli komorník nebo Hanička. Jo. A... Půjdu s tebou, protože abych ušel, víš, domů. Jo. Ale dneska můžu říct, že pohoda. Dneska je pohoda proti jako minulu. Takže tady máš ještě pak. Já to dám. Cigaretky jsem koupil. Jo, fajn. Všechno tady máš. Všechno tady máš. No. A... To když jsi takhle jako rozkozený, jak takhle chodíš pěkně. No, a když by bylo pěkně, tak bychom mohli, jak jsem ti říkal, třeba nějaký výlet. No. Že bychom se třeba mohli někam, ale to bychom mohli všichni jet. No, to bychom mohli. Komorníka vzít Hanku no. A jet se třeba projet, já nevím, tady jsou ty Slatiany, tam jsou ty no. Koně, třeba se jakoby, nemusíme moc chodit, ale do lesa, no. Sednout si, pokecat. No. Tak jako vypadnout, víš co, jak se říká no. Trošku. Ještě zaničkový dotečky. Půjde s náma se taky projít. Ať se taky jde projít. No. Bude sedět, půjdeme ven na vzduch, tam pokecáme trošičku. Jo. Jo, vy si tam třeba pokecáte, dáte si nějaký piknik, já si mezi tím zaběhám v lese. Jo. Tak já si jo. Zaběhám a vy a zase třeba s komorníkem si zaběhám. No. Jo, vy sám pokecáte s Haničkou a my si s komorníkem zaběháme. Víš? Tak jo. A nevím, jak teď má být o víkendu, jestli má být pěkně, ale asi bude už pěkně. Jo. No tak jo. Tak kdo nám už tady někdo je? Jo, oni ještě nejsou, ale oni už půjdou. Jo. Protože jsem volal, to bylo 2 minutky zpátky. Aha. Jo, no i možná i otevří, no. Počkej, já se podívám, jestli je otevří, no. Jo. Máme toho teď moc. Máš nějaký kapsy? Jo. By si dal peněženku ještě? Počkej,
Nemáme, viď? Počkej, já se pojďme si něco na to. No, ano, Hanička. Jo, Hanička jde. Hani! Dobrý zprávy. Tak, a to řekneme Haničce. A ty taky poňoukneš, aby... Jo. Že někam půjdeme na vzduch. Dobrý zprávy, Hani. Stavilo se to? Tak, Hani, poslouchej dobře. Já můžu ti dát tohle, co to tady? Tady má peněženku, ti dám, prosím tě, do toho. Tady má cigaretky chtěl. Tak, já ti to ještě v rychlosti řeknu, jo? Zlepšil jsem krevní tlak, ten jsem mu to skoro v Horvatsku. Má asi 140 jenom 3. 5 kilo normálně dole má, ta voda. Je potřeba teda pít čaje 2 litry. Potom takovouhle mastičku dostal. Namazání hlavně nohou, že má suší. Dostal teda ještě antibiotika. Počkej, kde to máš ty prášky? Tady. V kapse. Antibiotika, tady to jsou. To kapičky. Kapičky, to je 20 kapek před spaním. Jo. Jo. A antibiotika jednu po 12 hodinách, radši, protože má v krku čepy. Ty jsi zmrzlá. Ty potřebuješ se mnou chodit ven. Půjdeš se mnou na výlet. No to určitě. Pojede, už se domluváme s Dříbečkem. Tak máme všechno? Jo, ty pobereš to vůbec? Nebo do kapsy to dej. Jo, a tam je, prosím tě, snížit, je potřeba snížit ten prášek na odvodnění a zvýšit na tlak. Tady je to napsané všechno. Takže na tlak zvýšit. A na tlak, na odvodnění snížit. No. A pít 2 litry tekutiny nejlepší čaje. Tak. Pochopila jsi všechno? Jo. A jinak ona má je chválila, jak se zlepšil. Jo, nemohla mu nabrat krev, protože má prostě jakoby odvodněný a ty žíly, to znamená, že asi jestli další středu my si zavoláme, s ním ještě půjdu na krev. Jo? Tak pojď. Tak jo. Tak. Nemá žíly. Žíly a ještě jakoby teď odvodněj. 5 kilo odvodnil se. Tak to je dobře. Jo. Dědo. To je Haničko. Zvládneš to teda, nebo mám jít s tebou, myslíš? Jo. Jo, ale už chodí krásně. A vymešlím nějaký výlet. Pozdravím povodníka a udělám si spolu výlet, budeš sama taky. A nezlob. Nezlob, Haničko, všechno vím. Musíš se dát dohromady a jít doktorovi se podívat. Hani. Půjdeme na výlet. Čau. Čau, Šipičku, čau. Zase si stavím, jo? Čau, Hani. Čau, díky. Čau. Takže lidi, já už tam teda nepůjdu. Ale můžu říct, sledujte sluníčko. Sluníčko, krásné sluníčko. Jedu domů a mají fakt si půjdu a trenalos. A ještě vlastně, jak jsem říkal, z Komorníkova sem, nebo jsem říkal z Komorníkosovi, se trošku rozdováděl. Jsem včera dělal, že ten stream, že na mě poslala ještě přes WhatsApp mi poslala a vyfotila ten dopis, jo. A normálně lidi, já vám ten dopis ukážu a udělejte si obrázek a úsudek na to sami. Za mě. Jak bych to řekl jako kulantněji, nehoráznost. Člověk, který se tam podepsal, Pavel, ale tam příjmení nějaký jiný. Samozřejmě. Odesláno z Pardubic. To jsou náhody, vole. To jsou náhody a píše takovouhle, vole, čurákovinu. Takovouhle čurákovinu. To si myslím, že už... Co mám to říct? Ta zloba v tomto člověku je... Nemá hranice. Dělám stopping a na závěr... A on mi to vlastně ten dopis mě rozproudí ještě víc. To je lepší zakopávač. Jinak ještě mě napadlo vám sdělit, že nevím jestli zítra čtvrtek, ale dneska jako si dá trošičku trnulost, pak si položím a mám ještě nějakou action. Navštívím Meissnerosa, takže jako ten rozlučkový videosák s Meissnerosem. Pak se ještě stavím ve Stanovým městečku za Jirkou, za Hubou, za Pastičkou, za Pamelkou a asi ještě Pedro. Kápo teda odjel,
víceméně budete mít takový obrázek konečných o hercích. Samozřejmě, pokud budete mít zájemos, tak tu a tam, říkám, nebudu, vole, už tady zasírat vole kanál ženy, vole, hercema. Vám můžu přinést, řekl bych, aktuální report, třeba a nevím, jednou za 14 dní, nebo když bude něco zajímavého, třeba, pokud budete o to mít zájem, asi jo. Asi už si myslím, že to je s mým channelem téměř jistý. Takže to ještě k dalším videosákům, které uvidíte. A teď uvidíte. Takže sledujte, kdo na mě číhá. Čau, Majo! Čau, Majo! Majo! Čau, sem číháš? To byla pusinka. To je borec, jsem tady na mě nové číhá. Samozřejmě se popatal, takže já jdu na ten dopis. Takže už mám spidermanské oblečení a půjdu se dát trénovat. Murko, Muri, co si o tom myslíš? Každopádně tady mám ten dopisák, ty dopisáky jsou dva. Ten, kdo to psal, samozřejmě ví, ale já nebudu prozrazovat jejich obsah. Z důvodu můžu říct, zřejmě si kámo spěchal s dopisákem, spěchal si i na poštu, aby to bylo odesláno, řekl bych, v cuku letu. A kdo spěchá, dělá většinou chyby. Takže moje chytrá žena, samozřejmě já bych na to úplně nepřišel, ale moje chytrá žena, protože já jsem dement, má velice, velice dobrý postřeh a bude to řešit tak, jak ona uzná za vhodné. A myslím si, že to je minimálně kámo, příště tak nespěchej, je bingos.